Something moves in the mists. Věci zdarma má rád každý, no ne? A proto se dnes podíváme na ty nejzajímavější hry, za které nemusíte dát ani korunu. Ovšem vynecháme klasické LOLko, CSko nebo Fortnite. Místo toho se podíváme na hry, které si můžete zahrát úplně solo. Cold flesh, dirt, maggots and ghosts. Path of Exile je jedna z nejlepších her pro jednoho hráče, kterou si v tuhle chvíli můžete zahrát. Důvod, proč je dáváme na 10. místo, je ale jednoduchý. Chtěli jsme vám ukázat i hry, o kterých možná nevíte, nebo nevíte, že jsou zdarma, a o Path of Exile už asi slyšela většina z vás. Jenže Path of Exile je tak skvělou hrou, že jsme ji prostě nemohli vynechat. Tento duchovní nástupce Diabla od nezávislých vývojářů Grinding Gear Games vyšel už v roce 2013 a právě z prvních dvou dílů legendární hry od Blizzardu si vývojáři brali inspiraci pro tento titul. Hra je zasazena do temného fantasy světa a nabízí RPG prvky tak moc klasické pro Diablo. Path of Exile se proslavila svým obrovským stromem pasivních schopností, různorodými možnostmi budování postavy a skvělou znovuhratelností. Je to vlastně jako Diablo, jenže je to tak trochu lepší než Diablo. Pokud jste z Path of Exile ještě neměli tu čest, tak byste tuhle chybu měli rychle napravit. Snad ten druhý díl už brzo vyjde. Now I managed to break last. I have made a video game. Helltaker je krátká logická hra od polského vývojáře Lukáše Piskorže, která nás zavede do pekla, kde se snažíme sestavit demonický harem a možná si u toho najít svou demonickou waifu. Hra se vyznačuje krásnou stylizovanou grafikou, chytlavou hudbou a humorným příběhem. Každá úroveň představuje logickou výzvu, kterou musíte vyřešit pohybem po políčkách. Váš počet pohybů je ale velmi omezený, takže pozor, kam šlapete. Helltaker se velmi rychle stal hitem a vlastně se není čemu divit. Díky svému originálnímu konceptu a přístupnému, ale náročnému hernímu stylu je to jasná volba na zabití nějaké té hodinky. Jediná nevýhoda je, že toho prostě budete chtít víc. Pokud jste milovníkem klasických RPG titulů, jako třeba Ultima, Might and Magic nebo Wizard's Lair, tak by vás rozhodně neměl minout titul Moonring. A vlastně by vás tahle hra neměla minout, ani pokud fanoušky takových her nejste. Jedná se o freeware RPG inspirované klasickými retrohrami, které nás zavede do fantasy světa ovlivněného lunárními cykly. Naším úkolem je prozkoumávat rozsáhlý otevřený svět plný procedurálně generovaných dungeonů, bojovat s nepřáteli a odhalovat tajemství a krásu tohoto magického světa. Moonring nabízí rozsáhlý a úžasný svět, taktické souboje a překvapivě hluboký příběh, který dokáže pohltit na dlouhé hodiny. Pokud vám nevadí retrografika, tak by vás tento titul od vývojáře Deana Cartera, který se rozhodl hru vydat pro radost všem zdarma, neměl určitě minout. Už jenom kvůli tomu, že řekl, a citujeme, život je těžký, covid stal za nic, všichni jsou chudí a ve stresu. Nepotřebuju těch $300, co by mi to dalo. Radši udělám radost ostatním. Si zaslouží vaši plnou pozornost. Pokud ale RPG nebo celkově akční hry nejsou pro vás, tak tu máme OpenTTD, což je open source remake klasické hry Transport Tycoon Deluxe z roku 1995 od Chrise Sawyera. Jako hráči se zde ujmeme role manažera dopravní společnosti a naším úkolem bude budovat a spravovat dopravní sítě, včetně železnic, silnic, ale i leteckých a lodních uzlů. Hra nabízí hlubokou strategickou hratelnost, široké možnosti přizpůsobení a úžasný ekonomický systém. Pokud dokážete překousnout dnes už celkem retro grafiku, která ale má pořád své kouzlo, tak na vás čeká i dnes jeden z nejlepších budovatelských simulátorů zaměřených na transport, a to ke všemu úplně zdarma. Pokud ale radši přeci jenom stavíte ty domy než infrastrukturu, tak víte vůbec o tom, že The Sims 4 je taky úplně zdarma? Jako sice bez všech těch DLC, ale jenom takový menší bonusový tip. Pokud ani to nebyl váš šálek kávy, tak bychom tu měli něco víc strašidelného.
Řeč je o Cry of Fear, což je hororová hra z pohledu první osoby, původně vytvořená jako modifikace pro Half-Life. Ocitáme se v roli Simona, mladíka, který se probouzí v temném a opuštěném městě, zasazeném do dnešního Stockholmu, plného děsivých stvoření. Hra kombinuje prvky survival hororu, psychologického napětí a akce, což vytváří až neuvěřitelně intenzivní a strašidelný zážitek. Připravte se na úžasnou atmosféru, parádní příběh, kde vás čeká řada rozhodnutí, která ovlivní i samotný konec, děsivé momenty a monstra, která vám udrží maximální tepovku celých 8 hodin herní doby. Hra se nápadně podobá starším dílům Silent Hill, ovšem jen v tom správném slova smyslu. Jestli máte rádi horory, dobré příběhy nebo prostě jenom dobré hry, tak Cry of Fear je jasnou volbou. Když už jsme u těch dobrých her, tak zapomenout bychom neměli na první díl real-time strategie StarCraft, který byl po vydání remasteru otevřen zdarma pro všechny hráče. StarCraft 1 je jedno z nejvíc ikonických RTS minulého století, která začala epickou vesmírnou ságu o boji mezi třemi rasami – Terany, Zergy a Protosy. I přes své stáří se hra i dnes může pyšnit úžasnou a téměř nestárnoucí hratelností, která dala základy pro mnoha další hry v žánru. Pokud ale přeci jen už starší grafický kabátek není pro vás to pravé ořechové, tak první kapitola druhého dílu s podtitulem Wings of Liberty je také zdarma. Takže pokud máte rádi něco víc strategičtějšího, tak právě vesmírný StarCraft bude přesně pro vás. You are King David of House Kendall. A když už jsme u těch strategií, tak bychom určitě neměli opomenout Crusader Kings 2. V této komplexní velkolepé strategii se ujmete role hlavy dynastie a snažíte se ve středověkém světě vyrobit si slávu a uznání pro svůj rod. Velký důraz je zde kladen na politiku, diplomacii a rodinné vztahy, což vytváří hluboký a pohlcující zážitek na stovky, ne-li tisíce hodin. Hra před vás bude klást důležitá rozhodnutí, která ovlivní osudy vašich rodin, poddaných a celých království. Crusader Kings 2 nabízí nekonečné možnosti a znovuhratelnost, díky čemuž je ideální volbou pro všechny, kdo hledají zábavu na dlouhé večery a komplexní strategickou výzvu. Základní hra je úplně zdarma, ovšem pokud byste přeci jen propadli kouzlu středověké diplomacie, tak na vás čeká řada DLC, které váš zážitek přivedou k dokonalosti. Ale pojďme zpátky k něčemu akčnějšímu. Shadow Warrior Classic je původní verze kultovní FPS hry z roku 1997, kterou si nyní může zahrát úplně každý. Prožijte zasa znovu příběh Lou Wenga, který se musí postavit hordám nepřátel pomocí smrtících zbraní a bojových technik. Hra je známá svým humorem, rychlou akcí a rozmanitými úrovněmi. A že vám to trochu připomíná klasického Dooma? Ne. Měl snad Doomguy Katanu? Neměl. Shadow Warrior Classic je skvělou volbou pro fanoušky retro FPS her, kteří si chtějí užít nostalgickou jízdu plnou akce, krve a rozmačkaných démonů. Pojďme ale zpátky k něčemu děsivějšímu. Unsorted Horror je sbírka 5 hororových herních povídek od tvůrce populárního Buckshot Roulette, které nabízejí pestrou škálu děsivých a napínavých příběhů. Každá hra ve sbírce má unikátní atmosféru i herní styl, od psychologických hororů po survival horory. Každá povídka je sice velmi krátká a zabere vám zhruba jen 10 až 15 minut, ale věřte, že i takto krátké příběhy budou stát za to. Zapomeňte na klasické hororové mainstream lékačky, tady se jede na ponurost, nepříjemné pocity a ten tísnivý pocit, že něco vážně není v pořádku. A až skončíte, tak jedno je jisté, budete chtít víc. Naši výpravu po stopách skvělých her zakončíme hrou If on a Winter's Night Four Travelers od Dead Idle Games. Tato hra je atmosférická adventura, která hráče zavádí do tajemného světa temných příběhů a záhad.
Příběh se odehrává během zimní noci, kdy čtyři cestující sdílejí své příběhy v kupé luxusního vlaku. Každý příběh je jiný, plný napětí a nečekaných zvratů. Hra se vyznačuje nádhernou pixelartovou grafikou, podmanivou hudbou a hlubokými a emocionálními příběhy, které vás nepustí až do samotného konce po téměř dvou hodinách. If on Winter's Night for Travelers je miniaturním mistrovským dílem, které nabízí nezapomenutelný herní zážitek na motivy stejnojmenného románu od Italo Calvina. Ať už teda hledáte akci, hluboké strategické výzvy, skvělé příběhy nebo děsivé hororové zážitky, věříme, že si z téhle nabídky vyberete. Pokud byste chtěli i další podobné typy na hry zdarma, tak určitě nezapomeňte dát like a napište do komentáře, jaká je vaše oblíbená free-to-play akce. A zatím, co si dáte jeden z těch titulů instalovat, tak tady máme další předchozí topko. Tak se na ní zatím koukněte.